Takže hello, já vás vítám u takového rychlovlogu. Omlouvám se, že to není z pole, ale bohužel tady moc polí není. Chtěl jsem se omluvit, že tenhle týden nebudou teda žádný videa, ani příští týden na streamu taky nebudu, bohužel. Z důvodu toho, že jsem na dovolený, jsem na Levkadě. Dneska večer určitě odepíšu na ty maily kvůli herně, kvůli tomu reloadu. Domluvím se ještě s Bulim, jestli vezmu 20 lidí nebo víc. Takže uvidíme, každopádně těm, co se dostanou, tak přijde dneska večer nebo zítra ráno určitě 100% mail s detailama, s platbou a tak dále. A já bych se s vám rád podělil teďka, abyste se mohli taky pokochat tím nádherným výhledem, který máme z našeho ubytování tady. To dole je moře. Takže docela nádhera, máme pronajatou vilku tady. Takže doufám, že se vám to líbilo. Takže tímhle bych se s váma chtěl rozloučit. Foxovou otočku a mějte se, čau.